Jak na vás působí tento politický plakát? Na mě úplně dobře ne. Jmenuji se Vítek Maruška a v dnešní prezentaci vám představím svoji středoškolskou odbornou práci, jak prvovoliči na gymnáziu vnímají politické předvolební plakáty. Hned úvodem bych rád poděkoval svému konzultantovi Otu Ablovi, který mi s prací neskutečně pomohl. Hlavním cílem této práce bylo zjistit, jak už vyplývá z názvu práce, jak prvovoliči na gymnáziu vnímají politické předvolební plakáty. Snažili jsme se zjistit, proč některé plakáty prvovoliči vnímají pozitivně a jiné negativně. A snažili jsme se zjistit také, jak samotné politické plakáty ovlivňují volbu prvovoličů na gymnáziích. Z těchto všech dat, která jsme získali, jsme následně vyvozovali doporučení pro politické marketéry, kteří se rozhodnou cílit na prvovoliče na gymnáziích. Forma našeho výzkumu, náš výzkum měl kvalitativní charakter. Prováděli jsme ho formou focus group, což jsou skupinové rozhovory, ve kterých se díky interakci mezi účastníky rozhovoru a moderátorem můžeme dozvědět velké množství dat, která se následně analyzují. A je nutné zdůraznit, že kvalitativní výzkum neslouží ke zobecnění a generalizování výsledků, ale pouze k produkci co největšího množství hypotéz. Proto nevadí nízký počet účastníků, ale my se snažíme zjistit co nejvíc informací, které se ověřují až druhotně. Náš výzkum, náš skupinový rozhovor, měl dvě hlavní části. Jednu obecnou, kde jsme se s účastníky bavili obecně o politických plakátech a snažili jsme se rozmluvit. A druhou část, kde jsme hodnotili konkrétní politické plakáty a díky tomu jsme se snažili zjistit, jak prvovoliči tyto plakáty vnímají. V obecné diskuzi jsme zjistili, že plakáty pro účastníky slouží hlavně ke zviditelnění těchto kandidátů. Je to proto, aby volič, aby prvovolič zjistil, že daná strana vůbec existuje. Ale je nutné říct, že plakát vůbec nerozhoduje. Tam opravdu pouze pro zviditelnění a slouží jako motivace ke sbírání dalších informací. Pokud plakát prvovoliče zaujme, tak má motivaci si o politické straně zjistit mnohem víc informací. Dále je dobré říct, že jsme zjistili, že špatný plakát si prvovoliči zapamatují mnohem snáze, než plakát, který jako špatný nevnímají, a proto by se měl politický marketér nebo kandidát zamyslet nad tím, jestli nebo co od politického plakátu vlastně chce a nevytvářet ho jenom proto, aby nějaký politický plakát měl. Potom takovýto plakát může napáchat víc škody než užitku. Protože politický plakát, což jsme taky zjistili, může dokonce voliče od volby strany odradit. Na plakátu, který právě vidíte před sebou, si ukážeme několik atributů, které by měl podle prvovoličů plakát splňovat. Jedná se o grafické zpracování. To by mělo být naprosto jednoduché. Fotka kandidáta, jednoduchý slogan, název strany a jednoduché pozadí by mělo být to hlavní, co na plakátu bude. Všechno ostatní prvovoliči mají jako naprostou zbytečnost. Na plakátu můžeme vidět, že slogan dává smysl, pozadí a zpracování je jednoduché. Jediné, co tomuto plakátu vytkli, byla fotografie, která pro ně není dostatečně reprezentativní. Proto si myslím, že by bylo dobré, a to nesouvisí jenom s fotkou, ale s celkovým plakátem, aby ho strana ověřovala ještě předtím a testovala ještě předtím, než ho vypustí. Aby vybrala skupinu, vzorek z cílové skupiny a na tom plakát otestovala. Když jsme hodnotili s účastníky konkrétní plakáty, tak se nám potvrdilo v podstatě všechno, co jsme zjistili při obecné diskuzi. Zjistili jsme, že největší úspěch měly právě jednoduše zpracované plakáty. Je ale nutné říct, že jednoduchost neznamená absenci důležitých informací. Například na plakátu, který právě vidíte vlevo, chybí fotka kandidáta, která je důležitá pro
celkové vnímání strany, není tam název strany a není tam ani jméno kandidáta. Nevíme, co vlastně od nás, nebo prvolič neví, co od nich plakát očekává, a proto takovýto formát plakátu pro ně neměl úspěch. Na druhou stranu, plakát, který vidíte vpravo, plakát TOP 09, na ně působil velmi dobře. A to hlavně proto, že grafické zpracování je jednoduché, ale není nijak přeplácené, ale zároveň není nijak mdlé. Máme tam slogan, máme tam název strany, máme tam jméno kandidátky a reprezentativní fotku. Jediné, co tomu plakátu, co se jim na plakátu nelíbilo, bylo heslo. To můžeme přisuzovat tomu, že plakát není určený pro ně a že cílí na jinou cílovou skupinu. Na těchto plakátech, které právě vidíme před sebou, vytýkali účastníci právě to, že nebyly jednoduché, že pro ně byly zmatené, bylo tam příliš mnoho informací a kvůli tomu byly pro ně plakáty nezajímavé. Například na plakátu vlevo vidíme dva slogany a dokonce ta fotka na ně nepůsobila dobře. Plakát vpravo, plakát Pirátů, ten působil na účastníky lépe, ale slogan je podle účastníků příliš konkrétní a proto nemůžou podle tohoto sloganu posoudit, jak je kandidát úspěšný nebo jak dobře by reprezentoval jejich zájmy. Teď už bych se přesunul k přínosům, jaké moje práce má. Hlavním přínosem této práce je, že jsme nahlídli do mysli provoličů a získali jsme obrázek o tom, jak provoliči plakát vnímají. Díky tomu jsme mohli vyvodit doporučení pro politické marketéry, kteří je následně můžou využít při cílení na tento segment, na segment prvovoličů na gymnáziích. Tyto doporučení si zhrneme v závěru. Co bych politickým marketérům doporučil, je, aby plakát vytvořili jednoduchý. Jednoduchý formát plakátu je opravdu klíč k úspěchu. Jméno strany, jméno kandidáta, jednoduché grafické zpracování a reprezentativní fotka. Pokud tohle bude plakát splňovat, tak je velká šance, že plakát zaujme a že splní svůj účel. Dále je důležité najít hranici mezi odborným a příliš obecným sloganem. Odborný slogan voliči nepochopí a ani nebudou mít motivaci si o straně zjišťovat víc, protože tu stranu zapomenou. A příliš obecný slogan působí jako příliš líbivá fráze a prvoliči na gymnáziích nemají úplně důvěru v takovéto fráze. Dále je dobré, a to neplatí pouze u prvoličů na gymnáziu, ale obecně, je dobré otestovat svůj plakát na skupině, na kterou chceme cílit. Vzít si vzorek z této skupiny a plakát jim představit ještě předtím, než ho pustíme na veřejnost. A poslední věc, to jsou odkazy na web, které se při cílení na prvoliče na gymnáziu zdají naprosto zbytečné. Tato věková skupina už je s internetem tak spjata a tak se znamená, že je to první místo, kde by další informace o kandidátovi a o straně hledali. Ke konci prezentace si ještě řekneme, jak by se naše práce dala rozvíjet. Mohli bychom zlepšit podmínky výzkumu. Náš výzkum probíhal, uskutečňoval v jedné ze tříd, Gymnázia Vídeňské, a pokud bychom našli vhodnější prostředí, klidnější prostředí, kde by se dal výzkum realizovat, tak by to bylo mnohem lepší. Zároveň například občerstvení, které by dodalo účastníkům pocit komfortu, by bylo dobré. Další věc, kterou by bylo dobré zlepšit na příštím výzkumu, je provést více skupinových rozhovorů a opakovat je až do chvíle, než by se začaly objevovat stejná data, která jsme už zjistili. Díky tomu bychom si mohli být skoro 100% jistí, že
jsme zjistili všechno možné. Dále bychom mohli data získaná v tomto výzkumu ověřovat kvantitativně. Mohli bychom například sestavit dotazník a díky dotazníku potom ověřovat mnou získaná data a přiložit jim nějakou opravdovou číselnou hodnotu. Poslední věc, jak by se dal výzkum rozvinout, je zkusit výzkum opakovat na jiné skupině voličů, například na voliče žijící jinde, na voliče s jiným vzděláním, a nebo například na voliče starší. To je z mojí prezentace všechno, já doufám, že se vám líbila a já vám děkuji za pozornost. Naschledanou.